jo, jdeme na to. Já jsem si tady k tomu udělala vývárek, protože to bude asi dlouhý. Vítám vás u nového vlogu. Tento vlog bude hodně rozbalovací, hodně ukazovací, doufám, že hodně inspirativní. Nemá to být jako demotivující, ale právě jako inspirativní k tomu, aby se člověk třeba pomaličku k něčemu propracovával. Máme středu, dneska jsme doma, dneska nejsou žádný plány, žádný kroužky, žádné skupinky, žádná práce, takže dneska věnuju čas tady tomu. Sešlo se nám tady za posledních 14 dní docela dost balíčku, nebo za poslední týden, ale jeden tady už mám 14 dní a chtěla bych vám to ukázat. Je jich tolik protože ne všude seženu to, co bych chtěla, takže není to, že bych tady cpala jeden e-shop a všichni nakupujte tam, i když bych třeba ráda chtěla, ale ne všude je všechno to zboží, který potřebuju a zase je to hromadné nakupování, takže velká motivace a inspirace pro vás, zkuste kolem sebe najít někoho a hromadně nakupovat. Vysvětlím vám, ukážu vám i proč jsou to i ty benefity a tak dále. Tak, další novinka je, že jsem dostala předčasného Ježíška, takže děkuji svému manželovi, že mě podporuje v mých ptákovinách. A jako první věc, takže vítejte s mou novou kamerkou. Ano, jsem v sexy, krásném domácím outfitu, ale budu vidět jenom od vrchu. Tak jo, tak jdeme na to. Takže Ježíška mého jste viděli, takže já jsem letos pod stromečkem chuděs, ale nedokázala jsem čekat 2 měsíce, takže tak. Potom tady máme terapotéku, příroda regeneruje, medárek, Natuty, testuj to CZ, pak ještě nějaký e-shop, to nevím už, co přesně je. Tak, já bych asi začala největším balíkem a to je Natuty. Proč netoxická drogérie? Netoxická drogérie znamená čistící a uklidové prostředky, které neobsahují škodlivé nebo zdraví a životnímu prostředí nebezpečné látky. Neobsahují toxické chemikálie, jsou šetrné k pokožce, dýchacím cestám a vodnímu ekosystému. A cílem netoxické drogérie je tedy udržet čistou domácnost bez zbytečné chemie, která by mohla škodit lidem, zvířatům a přírodě. Takže netřeba vysvětlovat, proč volit netoxickou drogérii. Na trhu je spousta ekologické drogerie a tak dál, ale ne vždycky je to tak, jak se to tváří. To, že to se tváří ekologicky, neznamená, že to je netoxický. Je to ekologicky třeba pro přírodu, nějaká část, nějaká složka, ale ne vždycky je to 100% ekologický. A často tam jsou třeba ty parfémace nebo ty eterické oleje nebo něco, co je jakoby dráždivý. Takže to je trošku takovej tenkej led, ale Natuty je netoxická i ekologická. A co se mi líbí nejvíc, že mají vratný obaly. To je jeden z důvodů, proč jsem přešla, dá se říct, 90% ze Sonetu na Natuty, protože se mi líbí ty vratné obaly a je to česká značka. Takže vždycky, když můžu, jdu na český trh. Ne, že bych s tím Sonetem nebyla spokojená, je to skvělá značka, mají skvělé prostředky, ale když můžu, jdu na český trh. Některé věci jsem doteď měla od nich ze Sonetu, protože je Natuty ještě nemělo. Ale teďka mají novinky, které právě ještě nejsou úplně, myslím, k prodeji, které jsem dostala na testování. A protože nemají ještě obaly, takže to vám ukážu ty novinky. To si tady možná dám někam jako tady novinky bokem. A my jsme měli před 14 dnama s lidma z Natuty schůzku. Troufám si říct, že to bylo takový přátelský setkání, žádná obchodní schůzka nebo tak něco. A tak v rámci barterové spolupráce jsem dostala část balíčku, druhá část je normálně placená a nás teďka čeká velký úklid kulturního domu, takže jsem brala i větší balení. Když budete chtít, můžete se s nima domluvit, že vám nepošlou litrovej, ale třeba 3 litrovej nebo tak, jak budete potřebovat, takže dá se jako vykomunikovat. Takže já jsem si tady brala 2 věci, které jsou 3 litrový a tak jdeme teda na to. Takže asi vám ukážu prvně ty novinky. Jako velkou
právě na to čištění 450 židlí se bude hodit. Na to ty čistič na koberce a čalounění. Vzala jsem si rovnou 3 litrovej. Jsem na to zvědavá, protože jsem dlouho používala ten jejich na podlahy, na čištění a teďka mají speciálně na ty koberce a čalounění. Pak novinka, univerzální čistič. Skvělá věc, prostě na všechno. Cokoliv tím umyjete, dveře, parapety, stoly, vypínače, kuchyňskou linku, jo, cokoliv, na co si vzpomenete, univerzální čistič. A potom já, královna písku, čistící písek. Já prostě miluju písek. Doteďka jsem kupovala ze Sonetu. Já nechci, aby to tady vypadalo, že propaguju jednu značku, proto i říkám nějakou jinou alternativu. Jo, neříkám, co je dobrý nebo špatný, říkám, že je to třeba jako na stejné úrovni, to už je na vás, jestli si zvolíte český trh nebo ne, takže nechci nikoho pobouřit, ale ani nikoho jako vyzdvihovat. A ten čistící písek je za mě prostě fakt bezkonkurenční. Úplně skvělý, takže až bude k mání, určitě zkuste. Miluju na vany, na umývadla, dřezy, nebo když máte někde nějakou špínu, která jako jde fakt špatně jako očistit, nebo boty, jo, myslím si, že se nám jde spousta věcí, které teďka ani nemám jako v hlavě, na který bych to jako použila, ale fakt jako vlastně třeba na tu vanu to použiju radši než jakýkoliv koupelnový čistič, jo. Takže to jsou novinky, tyhle 3. Pak tady mám gel na nádobí, klasika, prostě gel na nádobí nejvíc. Tady prostředek na podlahy a vzala jsem si i velký, protože právě budeme dělat ten kulturák, takže to bude potřeba. Je to z vůní citronu, ale vlastně není to skoro jak kdyby vůbec cítit, protože já nemám ráda fakt vůně. Mě to vadí, bolí mě z toho hlava, pálí mě z toho žáha, nemám to ráda. A používám to i do robotického vysavače, takže to nedělá žádnou mega pěnu nebo něco. Je to fakt skvělý. Koupelnový čistič. Mám tady takhle rozprašovač i litrový jako na naplnění. A právě zase klasicky, že jo, umyvadla, vany, sprcháče a tak dále. Ale já to spíš používám tak jako na takové jenom to otření, ale když tam je zažraná ta špina, tak fakt mám radši ten písek. A nebo právě ten WC gel, nejlepší WC gel, nesmrdí to, já nesnáším smrady WC gelu, nesnáším ty borovice a tady ty prostě smrady záchodových čističů. A tenhle vůbec jako nesmrdí, je to taková jemná, jenom jako vůně, nic dramatického, je hodně hustý, takže tam dáte trochu a není to, že to celý steče. A dokonalej na vodní kámen. Sprchový zástěny, ty skla, totálně od vodního kamene. Nanesete, houbičkou rozetřete, necháte hodinku 2 působit a pak to znova jakoby, že jo, vodou a houbičkou setřete, nebo kachličky od vodního kamene. My teda nemáme moc vodní kámen, takže jako doma s tím nemám úplně problém, ale do práce skvělý. Potom tady mám perkarbonát, tak to nebudu ani vysvětlovat, protože na čištění lahví, teď jsem s tím čistila vysavač, jo, všechno, co potřebujete někde naložit, odmočit špínu, skvělý, nebo do pračky na vybělení, jo, a tak. Pak kyselina citronová, zase čištění vodního kamene, baterie, nebo konvice varný, jo, a tak. My nemáme ten vodní kamen, takže tak a čistící soda opět, jo. Tady ty 3 věci, kombo vám vlastně jako možná i vystačí jakoby na ten úklid, když fakt jako chcete a nechcete mít jako mraky těch. Jo, pak tady mám ještě doporučení na vyledu, nejlepší hadra, tady ta fialová, jo. To už teda není jako k tomuhle, ale tu jsem tady měla danou, protože jsem umývala okna a miluju to. Na leštění kuchyně, když máte lesklou kuchyň, máte novou hadru, tak nepotřebujete nic víc. Tak, to je k tomu na tuty. Opravdu skvěle cením vratný obaly. Jo, jako to se tady prostě nevidí, takže tohle je opravdu za mě kumšt. Zase, pokud chcete hromadný nákupy, domluvte se, kupte si to ve větším balení, rozdělte si to. Proto my jsme doteď vlastně kupovali Sonet, protože ten má velký balení a my jsme si to rozdělovali. Takže když napíšete e-mail, zavoláte si, domluvíte se, není problém. Takže jo, takže to máme tohle. Budu ráda, když budete mít třeba i nějaký dotazy nebo cokoliv, nebo i nějaký tipy zase pro mě. Říkala jsem si, že bych možná potom udělala takový jako srovnání nějaké konvence nebo klasické drogerie a té netoxické, protože největší argument lidí je to drahý.
není to drahý. Není to drahý, protože vy toho nepotřebujete tolik. Nespotřebujete toho tolik, protože podle mě plno lidí dává zbytečně těch prostředků i jako moc, třeba i do toho záchodu nebo na podlahy, že tam lijou půlku té lahvičky. A jako za mě, já teda nevím, já jsem fakt jako tak minimálně 10 let nekoupila něco v drogerii. Jako moje jediná drogerie je DMko, kde ještě se dá koupit spousta alternativ, nebo i jako jídla a tak. Takže já jediný, kam jdu je drogerie, tak je DMko. A takže vlastně nemám jako srovnání, kolik stojí ty normální věci. Ale myslím si, že když si koupím tady litrový gel na nádobí a fakt bych zašla jako do toho obchodu a podívala se, kolik stojí teda ten jakoby jar, tak si myslím, že je to možná jako stejný. To stejný jako na podlahy, to stejný na ten koupelnový čistič, to stejný ten na záchod. Já ho tady mám 150 let, jo, jakože to vydrží opravdu dlouho a není potřeba, nebo asi když člověk ulizí denně, tak možná tu spotřebu má. Takže jsem si říkala, že bych udělala i takový srovnání, možná bych to hodila i třeba na Instagram. Takže jo, takže to máme k tomu. Další, co tady máme? Jo, to udělám rychle teď, než přijdou kluci. To zrovna vyčuchli a to. Takže další, co je testujto.cz. Je to jakoby portál, kde se testují různé novinky nebo různé produkty a tak, jo, kde se zaregistrujete a oni buď vás vyberou nebo ne. Jsou tam některé věci, které jsou zdarma, některé, kde jsou nějaké jakoby slevy, že si to můžete koupit a máte třeba 50% slevu. Myslím si, že je to úplně super. Jsou tam samozřejmě často věci, které vůbec se mnou nesouzní, takže zase opět není to, že tam jdu do všeho. Jdu do toho, co se mi líbí. Netoxická drogerie, teď tam byla třeba Veleda, jo, nebo jsou tam nějaký přístroje do domácnosti a tak dále. Ale byla jsem vybraná poprvé na netoxickou, jak kdyby modelínu, plastelínu, nebo já nevím, co to přesně je, jo. Dá se to propojit s nějakou aplikací. A Erik bude mít narozeniny, takže já mu to tady schovám k narozeninám. A máte, myslím, 20 dní na to. 20 dní na to, jakoby podat tu recenzi nějakou, jo, jakože. Takže třeba další tip pro vás, můžete vyzkoušet. A tak, co tady máme dále? Jo, to už nevím teda, kde jsem kupovala, ale brala jsem si Magnesko Triple a Omega Nordbo. Vím, že ten Triple je takový kontroverzní, protože tam je několik složek toho magnéska, ale pro mě je to často jako velká záchrana. Něco v tobolkách a fakt musím říct, že mi to funguje. Že už jsem jich vyzkoušela spoustu a buď jako mi to nesedí, nebo bolí hlava, takže toto fakt mám jako ráda, i když vím, že to není úplně jako nejlepší. To stejný Omega Nordbo. Vím, že jsou na trhu rozhodně jako lepší, kvalitnější, ale tohle je za mě cenově dostupný. A je to jediný, co náš Jáchym jako pozře. Rozkouše to, není tam žádná rybí chuť, protože on nemá rád jakoby olej na lžičce a nemá rád velký kapsle. Často ty kapsle strašně jdou cítit rybinou. Třeba já mám problém s tím, že tu kapsli spolknu a ještě celý den jakoby se mi vrací ta rybí chuť, i když to bylo v té kapsli. Takže tohle prostě člověk zase jako dělá někde nějaký ústupky a mám s tím opravdu, už máme asi, nevím, 50 balení, jo, takže používáme to všichni doma. Musí to být v lednici, jo, opatrně Omega a Dčko a tak. Ty oleje mějte jako v lednici, ne, že si to vystavíte na poličku, svítí vám tam na to slunko, jo, takže proto zás trošku řešit i e-shopy, které to dodávají, protože některé e-shopy si zakládají na tom, že to opravdu dobře skladují, některé to prostě neřešejí, jo, takže pak vám přijde tady zoxidovaný olej. Tak, další, medárek, můj milovaný medárek, jo, ten už seženete nejenom na medárku, ale prostě, myslím si, že možná už i v lékárnách to je, nebo nevím. Teďka tam měli nějakou slevu a zase jsme dělali s kamarádkou prostě hromadný nákup, jo, takže to, že tady mám obří balení, je to, že my jsme si koupili několik druhů těch kopečků do vany a rozdělili jsme si to, jo, není to, že jsem si tady nakoupila tolik druhů kopečků plných, ale vyjde to nejvýhodněji, když si koupíte to velké balení a můžete si to rozdělit a já to miluju. Já teda nejsem moc vanový typ, ale nejsem taky mazací typ. Takže radši si vlezu do vany s tím, že budu rovnou namazaná a hlavně i ty děti, jo, jakože já nekupuju žádný něco do koupele a takový. Tak, jsou to tady takovýhle kopečky do vany. Mám tady budulínek, levandule, potom mandarinka, ta je úplně dokonalá, ta mandarinka. A pak tady mám ještě v pytlíku
to je, myslím, tymiánka nebo něco, to je skvělé, když jste třeba jako i na chlazení, tak ono to trošku tam, že ten tymián jako provoní. A je to fakt dokonalý. Tak, je to takový jakoby bochánek, takový kopeček, já tam třeba dám jenom půlku, jo, těm klukům, pak jste úplně krásně namazaný, je to skvělý. A každý mu sedne nějaká jiná vůně, nebo někdo nemůže, třeba v něčem jsou, myslím, i nějaký ty, jestli mandlový másla, nebo něco takové, možná nějaké ořechy, takže to si chce přečíst to složení. Mají několik druhů. Tak, pak klasicky zinkovky, jo. Potom jsem brala jejich novinku. Balzámy Narty, zase jsem brala větší balení, protože se to prostě vyplatí vždycky víc, jo, ty větší balení. Brala jsem vanilku pro sebe a mátu pro manžela. Ta máta teda, to je brutální, to je jak nějaká ústní voda nebo něco, jo, chtěl hrozně tu mátu a ta vanilka, no prostě, jako nechcete mít na rtech něco, co vlastně olizujete a není to k jídlu, jo, jakože, když to tak člověk vezme a olizuje to, tak by to mělo být něco, co je jakoby jedlí. Jo, že jo, dobře, sebe třeba neolizuje, jo, ale ty rty a i sebe, jako stejně ta kůže to nacucá. Takže jo, takže to je medárek. Já jsem chtěla říct, že medárek fakt používám už tak 10 let, možná i víc. Opravdu to miluju. Já pak ukážu i někdy, až ukážu kompletně v koupelně, co máme, třeba co používáme, tak tam je jako celá mistička medárek, šampů, jo, a všechno. Takže to určitě pak udělám. Nevím, jestli v tomhle videu to bude asi už dost dlouhý, ale třeba zvlášť jako kosmetiku a tady tyhle jako drogistické věci. A takže jo, takže to máme medárek, pak tady máme terapotéku, to je zase terapotéka, další moje srdcová záležitost, prostě miluju, zase český e-shop, česká značka a zas máme to zase s kamarádkama, takže to není, že jsem tam objednávala pro sebe, jo. Takže jsem brala koření na vývary, takže bobkový list a černý pepř, pak papriku sladkou, protože na kuře na paprice. Potom jablečný ocet, ten přidávám do vývaru. Měl by to být jablečný ocet vždycky s tou nějakou mateční kulturou, jo? Ne, jablečný ocet úplně každý není stejný. A je v biokvalitě. Nestojí vůbec moc, stal asi 90 korun nebo tak nějak. A akorát do toho vývaru opatrně, pokud děláte vývar v nerezu, tak to tam nedávat třeba na 12 hodin, jo? Ono do nerezu by se nemělo dávat kyselý, takže třeba to tam dát až, já nevím, třeba na poslední 2 hodiny, 3 hodiny, nebo tak nějak, jo? Jakože proto používám pořád ty dva pomalý hrnce, protože jeden je keramický, jeden je nerezový, takže, ale to zase někdy jindy. Potom hořčík malát, jo, to je zás, tady jsem si vzala triple, ale tady jsem si vzala prostě tenhle, protože je sypkej, takže ten si rozmíchám, ale třeba v kabelce nebo někde furt nosím ten prostě v kapslích, jo, co potřebuju, tak mám. A moje nejoblíbenější šedá keltská sůl, jo, jedna pro kamarádku, jedna pro mě. Pak tady byl nějaký vzoreček ještě a je to zase, potřebovala jsem tam prostě 2 věci, takže napíšu, hele, nechcete někdo něco, je nás prostě víc, jo? Jo, a kamarádka tam ještě brala lanolínový mýdlo, je to od Alchymistek teda. Je to skvělý pro atopické děti nebo i dospělí jako atopickou kůži, takže ta si tady brala zásobu. Tak a poslední je příroda. A tam jsem brala bambusový toaletní papír. Ano, je to papír za 200, ale u nás třeba kluci, u těch to neřeším, že jo? Ale myslím si, že u holek bych hodně řešila volbu toaletního papíru. Když už ne třeba bambusový, tak aspoň nějaký recyklovaný. I když to taky není úplně jako nejlepší, ale rozhodně ne bělený. A tady tohle, to je čirý zlo. Opravdu, jo? Potom, tohle mám i já, to si brala teda kamarádka, takže tohle mám i já. To je zase Purity Vision. Hydrosérum a retinol. Purity, zase značka, kterou používám 10 let. Pamatuju si, když měli jenom kokosové oleje a rozšiřovali se, teprve začínali růžovou řadu. Takže fakt je používám roky a není to nějaký teďka, že tady někomu něco jako budu tlačit, jo. Takže fakt si za každou tou věcí jako opravdu stojím. Potom Quinton mořská plazma. My máme buď tuhle, anebo je tam ještě tmavě modrá, pak je tam ještě jedna pro nějaký menší děti. Je to zase jak kdyby mořská voda, ale je to něco jiného, než jste zvyklí jako z lékárny. Jo?
A nestojí tolik, stojí podle mě úplně stejně, jak když si ty koupíte mořskou vodu v té lékárně, stojí asi 350 korun, vydrží to fakt strašně dlouho, máme to tady dlouho a teďka, že jo, ten podzim. A pak, když už je teda fakt jako rýma, tak synu orega. Je to teda šílenost, jo, pálí to jak čert, ale zvládne to i naše dítě, jedno teda, to druhý to nezvládne. Takže to není tak hrozný a opravdu vám to tam vypálí úplně veškerý bacily, jo, takže to moc doporučuju. Potom tady kamarádka si brala nějaký vitamíny a klasicky košíčky muffinový. Jo, pečící papír, ten jsem si brala minule, to zase brala kamarádka objednávku, teďka jsem brala ty muffinkový. A takže přesně tak, že jako mám tam třeba, potřebovala jsem toaleťák a tu plazmu, tak zase se zeptám, nechcete někdo něco, jo. Ten benefit těch hromadných nákupů, jak jsem říkala, že jako je to opravdu v tom, že člověk, já třeba si nekoupím 2 věci, mně se hrozně jako příčí, když si tam mám koupit 2 věci třeba a jako objednat si to. Takže já si to vždycky rozmyslím a radši to nevezmu. A nebo to objednám až za měsíc, třeba až toho jako víc. Ale zase, člověk jako když nakupuje po menším, tak ho to tak jako nebolí. Nebolí ho to finančně, že najednou bym, udělám nákup za 5 000, jo? Udělá si prostě, teď mi napíše kámoška, tam 500, tam to. Jako jasně, ty peníze se rozlítají, ale není to takový to, moje peněženka utrpěla velké ztráty. Takže to mi přijde jako skvělý. A fakt často potřebujeme jednu věc za 100, za 200, jo, takže se jako domluvíme. Takže to, že člověk ušetří tím, že zaplatí poštovný, nemusí ten kurýr jezdit kvůli mini balíčku, jo, je to opravdu zase balíček, který si rozdělíme. A na mě se tady toho sem jde víc, takže já pak jdu za kamarádkou, vezu jí mlíko, vezmu ti rovnou tohle, jo. Takže jako takhle nějak si tvořit třeba jenom se 2 lidma, jo, nebo tak jako trošku se jako... Já často vidím i někde, nevím, na Instagramu, na Facebooku, někdo je z nějakého města a píše, objednávám velkou objednávku něčeho, nechcete se někdo přidat, takže i lidi, jako, který se třeba neznají, si to takhle jako pomáhají, aby to bylo ve větším, protože fakt často se to vyplatí, jo, jak ty kopečky. Kdybych si koupila 3, tak mě to vyjde absolutně nevýhodně. Takhle si koupím 15, rozdělíme si to a je to úplně perfektní. A nebo teď jsem si říkala, že to bude skvělý i jako na Vánoce. Třeba jako udělat takový balíčky, dát jenom třeba 2-3 kopečky do nějakého hezkého pytlíčku, jo, k tomu dát třeba nějakou malou tady jezinkovku nebo nějaký tady balzámek na rty, jo, nebo cokoliv. Já jsem jako i tak, že bych klidně někomu dala tu sůl na Vánoce, jakože mi to přijde fakt skvělý někomu dát něco, co je opravdu jako smysluplný, že to ten člověk opravdu může použít a není to žádný stranec. Já vždycky dostanu nějaký svíčky nebo něco a pak to dáváme třeba na hrob, protože já to doma prostě nezapálím. A nebo to zase někam zase posouváme dál, jo. Takže to je všechno, teď to tady budu muset teda uklidit. Nějak to dám dohromady, nějak to sestříhám. Budu ráda, když se třeba zeptáte na něco, co vás zajímá. Nebo co třeba přidat, nebo cokoliv. A zase až tady toho budu mít víc, teď možná kolem těch Vánoc se to trošku nakupí, protože určitě budu dělat nějaký pak vánoční balíčky, nějaký i třeba s čajema nebo cokoliv, takže tak. A myslím si, že zajímavý téma bude, já se chystám na video na výrobu adventního kalendáře. A celkově tady tohle, co se týče toho prosince, nějakou jakoby myšlenku, kterou já mám jako v hlavě, nebo ne myšlenku, takový to přesvědčení, anebo to, co jako žijeme, nebo něco takového. Tak, už je večer a jsem teďka jedla borůvku, možná mám fialové rty. A já chystám zase svačiny na zítřek, protože kluci jsou celý den pryč, manželovi a mě, protože jdu taky na chvíli do práce. Takže jsem tady udělala zapečený těstoviny. Těstoviny poměr cena biopotravina v DMku, takže když je krizovka, tak klukům dělám těstoviny, jako manželovi a tak, protože je to prostě rychlovka, takže zapečený s kokosovou smetanou, hodně vajíček, hodně parmazánu, brokolice a ráno jim k tomu udělám ještě krevety. A tady v troubě jede opět zima, takže my jedeme troubu furt, aby tady bylo teplo. Zase zeleninová tortilla a muffinky z receptu na banánový chlebík. Část je s borůvkama, část bez, protože ne všichni milují borůvky. A nahoře jsou mandlové plátky. A já volím ty mandlové plátky protože mandle jsou...
jedny z mála ořechů, který snesou vyšší teplnou úpravu, jo? Dělám to na 170 stupňů, ale ty ořechy obecně by neměly prostě jít jako jak když někdo peče na 200 stupňů ořechy a tak, jo? Takže proto volím mandle, protože ty jsou docela v pohodě. A když dělám právě různé granoly a tak to dělám v té sušičce, že tam se to udržuje v nějaké menší teplotě, dělá se to sice díl, ale tak. A takhle jako jo, to tady vypadá, když pak se prostě připravuje, jo. Ale jdu spát a je to uklizený, takže ano, všichni mají bordel, když vaří. Bez toho to bohužel nejde, jo, nejde vařit bez toho, aniž by byl bordel, takže pokud nechcete bordel, nemůžete vařit. Jednoduchá rovnice. Takže já jdu vytáhnout myčku, nandat myčku, protože to je největší vynález století, jakože vážně. Jdu hodit kluky do vany a jdem něco teda ještě si zahrát a tak nějak už jako, ani nevím kolik je hodin, 4:07. No, tak snad půjdeme tak do 9 spát, takže uvidím, co tam na mě řve. Já už mám hotovo. 8 hodin, to jsem ani nečekala. Mám uklizenou kuchyň, mám nachystané svačiny, ráno jenom si uděláme snídaní, udělám si asi ty krevety, zabalím si tortilu, něco sebou. Já nebudu dlouho pryč, takže já se pak jako najím doma. Kluky tady možná ještě, no možná jim dovolím, ať to tady nechám, mají tady rozdělaný Lego, možná ještě trochu něco vysaju. A tady mám nachystanou sušičku, tu ani neschovávám, tady mám namočený kešu ořechy, takže ty zítra hodím do té sušičky. Takhle, krásně, jo, my nemáme jako minimalist, nebo takhle, minimalismus je o tom, co používáš. Kdybych nic nepoužívala, můj minimalismus je takový, že tady nic není. Já ty věci používám, takže můj minimalismus je toto, jo, takže každý máme minimalismus jiný. A tady svačiny, tady jsou ty mafiny, nějaké sušené ovoce, tady ještě zbytek banánového chlebíku pro manžela a vaječná wafle a tady je vývar pro manžela, tady jsou ty těstoviny, tady pro kluky oběd a ještě sobě něco teda zítra, ale to já dodělám ráno, takže dneska dobrý, jakože v 8 hodin už mám i udělaný odstranění všeho nečistého z obličeje a můžeme jít spát. No, něčem je ta zima dobrá. Člověk se trošku možná posune ten čas, jakože se to dá trošku zkrátit a možná se dá i jít trošku rozumněji někdy spát. Takže jo, takže já jdu možná sestříhat to video a příště zas.